Čest lidi, dámy, páni, bez dlouhého povídání, já jsem Desi a já vás tady vítám u takové menší, větší, menší, střední hororové hry, kterou si dnes zahrajeme jménem Amnézie. The Dark nějak dál, to už nevím, to si najděte. A můžeme se vlastně pustit do toho. Tady jsem si založil profil Option, se tady projdu volume 2, protože mám to na dvojce a už mi to i tak hřve do očí, ne uší. A hodně, tak já můžu spustit hru. Si spustíme, ještě než se to zapne, tak bych chtěl vám všem poděkovat za 100 odběratelů. Už je tam myslím přes 100, ale to nevadí. Teď má nějaký tutoriálek, intro, já jak se tam typle. Já vám to zkusím přiložit, takže moje jméno je Daniel, žij v Londýně, at my fair name, co je my fair nějaká část Londýna, nebo co to je. Tohle vám nepřiložím, já takové angličtina fakt nejsem. Je to crazy, to je, to vím, don't forget, to, ví, to jsem viděl, co už to nevím. Moje jméno je, já jsem Daniel. Který Daniel? OK, tak co je? Černá obrazovka nepřipadá dobrý. Joj. Dobrý. Zvuk je nejak, je to dobrý. To jsme někde v katedrále. Dura ve stropě, tečám tam voda jak na 1. mája. Nikdo není schopný opravit to. Dobrý, no. Tak já chci teda poděkovat ještě jednou za těch 100 odběratelů. Speciál za 100 odběratelů nejspíš nebude, ale ještě si to rozmyslím, možná dáme. Ale speciál, který určitě bude za 10 000 zhlédnutí na mém kanále. Už je tam něco přes 9, tak to bude asi brzy. A další speciál už bude pak daleko v budoucnosti, což myslím, že možná ani... Nevím. Budu teď asi si moc věřit, že... Za 1000 odběratelů, ale to nevím, jestli to vůbec dotáhneme tam daleko. Mně to vlastně jedno, i když tam bude 120, 130 odběratelů, já budu točit furt. Mě to neodradí. OK, takže už se můžeme hýbat, jak to tak vidím. Dveře, OK. Je můžu otevřít, jak? No tak první jdeme tady. Tady máme, co to? Svícen. Tady máme druhý svícen. Tady máme nějaký klády, tady přestáváme jít, nebo... tak tady asi ne. Zkusíme se jít podívat do těch dveří, tady nějaký stůl, teď omrkneme to. Jo, dobrý. Tady nic. Tady taky nic, tady máme svíčku, kterou nemůžeme vzít. A tady máme... Right mouse máme na... Pravé tlačítko, jo. Pravé tlačítko. Dveře, však to nejde. Nic, no. Dveře ne... Levým tlačítkem, nepravím, no nevadí. Tady máme svíčku, kterou nemůžeme vzít. Můžeme vzít květináč, ukáž, co se s tím dá dělat. Dá se rozbít? No, dá se, no, když spadne na ten. Tady asi nic, Erko mám zmáčenou, co Erko? Erko nic není, co je? Co mám být jako Erko? Nevím, já říkám angličtinář, nejsem, abych to ani nepřiložil. Tady asi taky máme jít, tady jsou další na parapeti, tady nic nemáme, dá si vyskočit na parapet. Lol, tady goši. Tady se budu schovávat před týma bubákama. Chuligáni jedni. No nic, tady. My jsme bra... Co to je? Tak to bylo dobrý. Já jsem na to přišel, my jsme v Bradavicích, tohle je nebelvírská vlajka. Tady mají svíce, najmu ho rozsvítím, Nebelvír, Mrzimor, já jsem ze Zmiozilu, takže mě je to jedno, to je nebelvírovská hala, tak chci, já můžu vzít hlavu, můžu mu nasadit zpátky a nejpadá tak blbě, lol, a přesně, a teď basket. Wow, a wow, pojď, dáme za 3, to bude za 3 body,
Takhle. Nevadí. Už nebelvírská... Počkej, ne, počkej jim tak pomalu. Tady už... Počkej, tady je nebelvírská hala a tady už je... Mrzimor, ale já jsem ze... Z Miozel. Tak tyhle dveře jsme asi... Otvírat neměli. Asi ne, no. Káš, co si dá dělat ještě s tou tvou hlavou? Dá se rozbít taky? Nedá. Moje hlava! Haló, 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 lidi, kdo doma? Tady máš zpátky, akorát, že trošku naopak, to nevadí, počkat, drží, nedrží. Tak, jdem dál. Tady jsme si to prokoukli. Tady máme nějak, já nevím, jestli to mám jít nebo nemám, já si radši pojím tady do těch skříní. Neviditelný plášť Harryho Pottera! Tap mám dát, ok. To je asi srdce, ne? Jo, životy, jo, dobrý. Sanici, nevím, co je. To je ta, to je... Jak se jmenovala ta rostlina v tom Harry Potterovi? Já nevím, jak se jmenovala. No, to je no. Tady mám nějaký jo, journal. Tady mám notes, diář a... A mementos. Já chci ale ten neviditelný plášť. Picked up. Jo, a to je to. OK, tak já se jdu podívat tady. Co je Yoshi? To je brumbalová místnost tohle. Tady krp si zají zahřívá. Na to si musíme napít. Tak napijem, OK. Já můžu vzít židle? Můžu vzít židlu. Nic, tady se už nikdo nedostane, já to tady zabarikáduju. Ještě, proč nemůžu chodit rychlejc? Tady máme nějaký popísek. Jsme někde v muzeum. Tady máme další skříň, co tady máme? To... Koště! Nimbus 2000! Tady máme Nimbus 2000. Na něm potom odletím, já si tady zberu pick-upku. A tady. Dá se na něm létat, ukaž. A jestli ho strčím pod nohy. Pod nohy, ne, že máš odletět na něm. Na něm možná na konci dílu odletíme. Tak, takhle. Zvedneme. A letíme. OK, tady máme další dveře, otevírají se, tam se otevírají. Zameteme jim tady, schodiště jim tady zameteme. Dá se to zametat? Nedá. A, OK. Tady už nepotřebuju. Tak, tady máme... Co to je? Tady jsme mrzím... Ne, to je zase Nebelvír. Tak, ale tož. Už já se tady bojím normálně už chodit. To není sranda. Tady pod schodiště zajdu. Za vlajku se schovám, za vlajku. Rychle. To tady stok... To je... Tohle... Tohle měla ta dračice ve Šrekovi, ne? Šrek? Ne, to bylo v prvním díle! A to měla na tom krku. Já si beru tady koště. Jako, je to normální? Já si beru koště, pojďte, přes koště si nikdo netroufne. LOL, ne! Moje koště, já si tady rozsvítím. Nechoď na mě! Tady z toho se prášek, kdyby někdo chodil nad námi. Tady krev. Voda. Kape. S nikama. Tady někdo prošel. Už já nevím, jestli mám jít dál. Já si zberu jeho helmu. Nasaď si ji. To nebudu rozsvícovat radši. Dej mi koště, lampo. Dej mi koště. Moje. Má to koště nejde vzít? Nejde, no. Teď nic, no. Já si zvedu tohle aspoň na ochranu. Jdeme jak v CSGO. Počkej. Dej mi to. Tady se kryješ, kryješ, někdo vyleze a bum ho. Ty jo, dobrý. Nemám. Rychle, zever, zbraň. Zbraň. Zever, zbraň. Zever, zbraň a pome. Zase CSGO. Tady někdo je. Bum. Jo. Co to je? Ty vole, utíkej, Foreste! Utíkej! Proč jsem se sval k zemi?
Před pod koštětem! Zavr koště! Ej, ne! Co to bylo? Hej, já musím mít koště, já bez koště to nejdu! Kaž, zkusíme jít dál, jak to vypadá? Jestli už to přešlo? Ten z Miozelu v Dědic? Já jsem na to přišel, tady se po... Počkat. Nebylo... Tohle... Tady? Hoši, já se fakt začínám vádět. To byl z Miozelu v Dědic, na něho se nespíte podívat, proto jsem se skláněl k zemi. Já už to chápu! Já když se mu podívu do očí, tak s dřevěním, nebo... Uáh! Hoši, klid! Nechte mě! Já jsem si přišel jako jenom dobrá dávic, tak si zakecat. Koště! Hoši, tak teď už letím, ale fakt, pryč. Oj, rytíř, rytíř, brtník z brtník. Dělat si ze srandu? Rytíř, brtník z brtníku? Dejte mi svou... Tady ten jazyk, nebo co to je? Helma? Dejte mi svou helmu, tady vám ji položím. A jdu dál. Pojďme, jak v CSGO, pojďme! Pomalu, to prověříme. Uááá! Ježiš! Zavři si! Rychle! Dělej! Tady budu doufám v bezpečí. Tady nikdo nenajde. Počkej, jestli něco neslyším. Slyšíte to taky? Lol, jsi se otevírají dveře. Ty vole. Nic to není. A já se s vámi pro tohle videjko loučím, pokud se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud se vám nelíbí, tak komu se to nelíbí, ať mi ten dotyčný prdel políbí, protože to mě nezajímá. A čest u dalšího videa.